Ahoj, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu nebudu sama, je tady se mnou manžel Alessandro. Nevím, jestli to víte, jestli koukáte na můj kanál, ale můj manžel Alessandro je z Itálie, bydlíme v České republice, jsme tady už, nebo já jsem tady už hodně dlouho, už od narození. A Alessandro už je tady kolik? 2015. No, oficiálně. Takže už tady dlouho a bude mluvit česky, třeba na nějaký slovo si nevzpomene, nebo já mu když tak, když tak pomůžu, kdyby si něco nevěděl. Když řeknu mi italštině, pak to. Tak, když tak určitě k tady tomu videu dám ještě titulky, abyste se... Aspoň rozumíte něco. Na Instagramu jsem se vás ptala, jestli na mě máte nějakou otázku a přišlo mi docela dost těch otázek. Já jsem z toho vybrala takový ty, co se tam hodně opakovali. A pak jsem se vás ptala právě, jestli chcete, aby tam se mnou na tady tom videu byl i můj manžel Alessandro a jestli se ho na něco chcete zeptat. Alessandrovi přišly tak nějaký otázky a já jsem to nějak asi nedávala do nějakých kategorií nebo tak, ale vezmu to prostě postupně, co mi tady jakoby přišlo za ty otázky a když to budou nějaký dvě, tři stejný, tak to prostě jenom přeskočím a myslím si, že asi odpovíme na všechno snad. Takže, a ještě jsem chtěla říct, že některé otázky jsou jenom jakoby na mě, ale myslím si, že Alessandro třeba k tomu taky něco řekne. Některý jsou jenom na něj, tak se budeme tak nějak střídat a doplňovat. Takže začínáme, jo. Takže první, to bylo hned takový jako hodně na tělo, tak mi tady napsala Olinka. Nevím otázku, ale nemohu se zbavit pocitu, že bych si přála, aby ti byl více oporou. Tož to rozumíš tomu? No, no, rozumím to. Tak co si o tom myslíš? Je to pravda, že většinu věcí dělá to Míša domů. A si stará víceméně na všechno sama. Pro mě je pro Dantiko. Ale si myslím, taky ti pomůžu domů. Jako jo, nejsem, jo, jako, jo. Nemyslím, jako ty nekam všechno dělá to plně sama. Jo. Jako když mám ubít na doby, nebo... Jo. Jak to řekneš? Uklízet. Uklízet, nebo... dělám cokoliv, si je potřeba. Furt, jako zeptám, furt ti zeptám, když jako potřebuješ pomoc, nebo můžu něco dělat. Že je to pravda, že taky o ně čas nemám. 6 den, jsem furt v práci. Ne, já bych to asi jako shrnula tak, že Alessandro je typický chlap a já jsem typická ženská. Takže to znamená, že Alessandro samozřejmě jako ty domácí práce asi jako ne, že by se mu úplně nechtěli dělat, ale tak samozřejmě ne. Chodí do práce, potom si chce odpočinout, ale zeptá se. Naopak já jsem zase jako typická ženská v tom, že já samozřejmě se snažím všechno dělat sama, abych to zvládla, ukázat, jako, že dokážu všechno zvládnout sama, že ho vlastně jakoby asi ani nepotřebuju. A potom je tam vlastně ten problém, že když dělám všechno, tak on už si zvykne na to, že za prvý, že dělám všechno a za druhý už se ani neptá, protože ví, že to chci dělat sama, nebo že mám nějaký styl, že to i třeba zvládnu rychlejc. A myslím si, že tady to jako, že to potom se musí člověk jako dohodnout spíš na tom, nebo že když Alessandro mi řekne, chceš pomoct, tak nesmím říct takový to ne, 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 v pohodě. Pravda, když jako furt ty zeptám, na co potřebuješ pomoc, stejně mi říkáš, ne, to je pohodě, to dělám, stejně to je pohodě, to dělám. A nebo když začínu něco dělat, říká, ne, když se opočívat, to dělám já. Tak... tak jdeme k další otázce. Otázka na mě, jaké bylo vaše dřívější zaměstnání? Já jsem dřív dělala, než jsem šla na mateřskou, tak jsem byla v kanceláři, byla to klasická administrativa, byla jsem tam vlastně na půl úvazek a večer jsem si chodila přivydělávat do baru. No. Další tady máme, a to je na Alessandra. Jaký je život s Češkou? V čem jsou české holky jiné? Tak první, tak začneme. Jaký je život s Češkou? No, samozřejmě, nejlepší, nejlepší život. Ne, jako, je to pravda, že pro mě Míša, to je, jako, pro mě, nejlepší žena na světě. To je nejlepší, tak to už můžeme přeskočit, že jo? Nejlepší, nejlepší život. A v čem jsou české holky jiné? Asi myslí od těch italských holek. Hmm. To není, si myslím, to není jenom ženy, ale většinu lidí. Jako ženy i chlapi. A co právě, že to mám víc rád než Itálové, než Itálky. Jako, že právě, že Itálky, většinou, 99% Itálky, jsou furt jako cokoliv dělají, nebo cokoliv, jak to vypadá, nebo co něco dělají, že fakt si furt si myslí na, co právě ty ostatní lidi si myslí. No.
Ale jo, jako když to shrnu, nebo asi co si chtěla říct, tak jako pro v Itálii ty ženský, který se jako o sebe hodně starají, tak prostě když jdou vynést tak. odpad, tak prostě budou celý den doma, budou uklízet, pak mají vynést ten odpad, takže se namalujou, oblíknou, jdou vynést odpad a zase přijdou domů a odmalujou se. A nebo to už jsem říkala vlastně v tom jednom live streamu na Instagramu, že já třeba když jsem poprvé jela do Itálie, tak jsme byli s Alessandrem a s jeho kamarádem v pizzerii a já jsem si dala pizzu s tuňákem a s cibulí a ten kamarád tomu prostě nemohl věřit a řekl jako fakt dáš, jako smál se a myslel si, že s tím jsem, a říkám proč ne, říkám jako mě to chutná, že jo. A říkal, no to by si jako prostě italská holka jako takhle nikde na večeři, na veřejnosti prostě nedala. Jako. No, no, no. Tak jo, tak jdeme další. Před časem si točila video o tom, jak vypadá váš běžný den s Dantem. Změnil se nějak váš režim? Tak já myslím, že takhle, udělám určitě zase video o tom, jak ten režim a co všechno se změnilo, ale tak to chystám spíš na 2 roky, až mu budou. Ale myslím si, že hlavní, co se teďko jako změnilo, tak že Dante chodí spát ne v 11, ne ani v 10, ale v 9. Nejpozději v 9:30, nebo občas v 8. Občas jako se stane, jako, že v 10. Ale teď jako sám jako přijde, vezme nás za ruku, viď? No, a no. Se jít na postel, no a spát. Jo, to je jako hlavní. Ale jako víc o tom režimu, jak se to změnilo, tak zase potom později. Další otázka je teda, dal by si výměnu ještě jednou? Je mi jasný, že určitě ano. No, bohužel kterou tady výměnu? Tomu... No, kterou výměnu, přesně. Kterou výměnu? Tady tomu se jako ani nemůžeme nějak vyjádřit. Vlastně ani nemůže... Ten, kdo tam byl, tak nemůže říct, že tam byl nebo že tam nebyl, takže bohužel k tady tomu jako nic neřekneme, no. Ani určitě něco takového nebudu dělat. Jako výměnu. Něco jako výměnu, tak to co by my? Vůbec, jako nějaký výměny. Možná jako auto vyměníme, jako, no, ale... Možná. Tak další otázka je tady a já si myslím, že to je jenom jako sice pro mě ta otázka, ale asi na ní může odpovědět i Alessandro, že vás to možná bude zajímat taky, mm-hmm. Protože ta otázka je, co jste vystudovala a jaká je vaše profese, co budete dělat po mateřské. Tak moje profese, to už jsem řekla, co jsem dělala v kanceláři a přivydělala jsem si v baru, ale vystudovala jsem obchodní školu, mám jenom střední, nemám vysokou školu. A po mateřský, tak to budu dělat, teda doufám, že budu dělat úplně něco jiného, protože teďko vlastně chodím na brigádu do jednoho takového nahrávacího studia s jedním českým kameramanem výborným, spolupracuju teďko a dělám mu tam takovou asistentku a je to opravdu něco, co mě hrozně baví, nadchlo mě to. A chtěla bych u toho filmu nebo u té filmařiny nějak tak jako zůstat nebo věnovat se tomu víc. S tím, že samozřejmě jako nic nemám úplně vystudovaného, takže já tam teďko posouvám čtecí, ale doufám, že se třeba dostanu v budoucnu k produkci, budu tam třeba nějaká asistentka produkce, a nebo doufám, že třeba budu víc před tou kamerou. Uvidíme, jak to všechno bude, ale určitě ohledně toho filmu něco bych jako chtěla dělat. No. A teď... Když to předám Alessandrovi, tak co jsi dělal ty před mateřskou? Před mateřskou. Ne, že jako studoval, jako studoval nejsem, jsem dělal jenom, jak to řekneš tady v češtině. To samý vlastně ekonomickou. Jako ekonomickou, no. A teď co děláš, tak to můžeš říct, co teďko vlastně děláš za profesi. Jako teď dělám na, nemůžu říct jméno firmu, protože nemůžu. No jasně, nemůžu. No to musíš, ale jako co? A je... To řekne Česně jako prosilný splis, splis, splis? No, splis, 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 splis. Ropný průmysl. Ropný průmysl. Je to ropný magnát. No, že právě, že americká firma tady v Praze. No, ale ta funkce asi zajímá lidi, co tam děláš. No, že normálně jako starám si na zákaznici. Zákaznický servis prostě, no. No, něco takového. No, a trošku jako zodpovědnější, není to takový, jako, že člověk je na telefonu a zvedá jenom telefony, ale je to naopak jako takový to jako aktivní obvolávání zákazníků, řešení problémů, no. Hledání nových možností a tak, takže to vlastně taková jako, nevím, až, jak bych to charakterizovala, ale prostě je to taková docela zodpovědná funkce, ale rozhodně je to zajímavá práce. To nemusím říct, že vždycky já jsem, když mi něco vypráví, tak jako tam dělou zajímavý věc, jenom musí vyřešit nějaký problém a je to takový docela asi... Baví tě to? Baví to. Tak to je hlavní. Pak tady ještě k té otázce byla otázka, chcete více dětí? Takže takhle, ještě jeden se mi chtěl, no, jsem chtěl ještě jeden, ale... Jenom kdyby to byla holčička, ale že... Jo, jako...
No, ale jako nemůžeme vybrat. No, ale spíš jako když... Já ještě jeden to chci, no. Ještě jedno dítě, ještě jedno. Ale musíme ještě myslit, že jak si pak budeme starat na ty dítě. Protože když si taky začínáš, chceš pracovat nebo chceš něco tak dělat. Tak právě, no. Jako to beru furt, jako to je naše věc, co musíme mít dělat, co musíme mít starat. A nechci furt zeptat na ostatní lidi, nebo nevím, brát nějaká, co řekneš, tak to radši, jako když nemáme čas na naše děti, tak radši máme jenom jeden. Asi právě staráme na Dante jak na maximálně. No. Já mám takhle ten samý názor a já prostě, jak už jsem udělala, že o to video, tý poporodní depresi a tak, tak já teď si nemůžu představit, že bych zase byla jako, že bych byla dobrý těhotná, že bych zase měla to malý miminko a musela se starat jenom o ní. A já si upřímně jako nedokážu představit, jak bych rozdělala tu svoji pozornost, kterou ani pro Dantíka nemám takovou, nebo nemám takovýho času upřímně teďko, abych se věnovala naplno tomu Dantíkovi a mrzí mě to, tak si nedokážu představit, kdybych měla dvě děti a do toho bych chtěla zvládat nějakou kariéru, nějaký vydělávání peněz a nějaký svoje sny si plnit a tak, protože možná to je sobecký, že si chci plnit svoje sny, ale myslím si, že radši nebudu mít tolik dětí a budu šťastná se svým životem a udělám to, co jsem chtěla a o to jedno, jak jsi řekla, se postarám jako dobře, plnohodnotně, než abych měla prostě dvě děti, o kterých vím, že teď bych to prostě nedala. Třeba do budoucna, jo, bavili jsme se taky třeba o adopci, no, třeba nějaký dítě, nemusí být úplně miminko, třeba nějaký starší, který opravdu jako potřebuje tu pomoc. Což je hrozně těžký, protože tu pomoc potřebují, že jo, všechny v těch dětských domovech. Takže radši adoptovat a dát jako normální život jeden dítě, než dát ještě jeden na ten jasně, zem. No. Víš? Tak uvidíme, no, uvidíme. Tak další otázka je taková veselá a to je, jaké je tvoje nejoblíbenější české jídlo? Takže první tatarak, druhý, to řekneš. Kuře na paprice? Nebo svíčková? Ne, svíčková. Svíčková a ještě poslední, a neposlední, nevím, jako to je 50 na 50, ale kuře na paprice mám ani rád. Se paní ptala na jedno. Ale na tak, jedno, takže tak. Tatarak, svíčkovou. Máte tři. No a pak je tady otázka na mě, jaké je moje nejoblíbenější italské jídlo. Pokud to mám brát jako, já taky řeknu jako dvě věci. Pokud to mám brát z hlediska jako jídla, jako hlavní chod, tak je to cokoliv s mořskýma plodama. Je mi to úplně jedno, jestli to bude v tomatový omáčce, jestli to bude na víně, jestli to bude vařený, jestli to bude nějaký pečený, na pánvi, smažený, cokoliv. Tak to jako opravdu mořský plody, tak to je moje a v té Itálii to opravdu umějí výborně udělat. Tak to je dlensto. A pokud to vezmu jako ze sladkýho, tak to jsou kanoly. Je to taková trubička z odpolovaného těsta a vevnitř je krém z rikoty a většinou se tam dávají třeba ještě takový jako kousičky čokolády nebo kandovaný ovoce. Je to asi docela sladký na něčí vkus, ale já to mám tak strašně ráda a mohla bych toho sníst třeba 10. Pak je tady otázka zase na Alessandra. Jak se ti líbí v České republice? Více než Itálie, musím to říct. Líbím Itálii více než Itálie. Hlavně, že když dáš všechno dohromady, jak je tady život, jak je tady právě zrovnáno, kolik děláváš a kolik to stojí život, to je právě jako perfektní. To je perfektní balans tady. No a pak je tady zase otázka na Alessandra. Jak se domlouváš s kamarády tady v České republice? Asi je to míněný, no tak ale nechám to na tobě. Protože ty kamarády máš jak český, tak ze zahraničí, takže jak se spolu bavíte? Jako když mám český kamarády, tak většinou zkusím furt mluvit česky. Já si myslím, to je právě forma respektu pro, jako si myslím, každý cizí lidi, co tady byli v Čechách, má aspoň trošku mluvit česky. Když tady bylíme, když tady žijeme, tak to je minimální jako kompromis na respekt mezi lidmi, si myslím. Myslím já, pak možno. A ještě, když mám mezi, jako když nejsou Češi a jsou Italové, samozřejmě mluví italštinu spolu, a pak když nejsou Češi a Italové, tak mluvím anglicky. Pak je tady další otázka a ta je, jak se vám daří dělat kompromis v přístupu k výchově Čechy versus Itálie? Jo, rozumíš ty otázky? Rozumím to, jako
Jo, rozumím. Jo, jako je, asi spíš bych to asi řekla, tu otázku, abys tomu rozuměla i ty a všichni. Tak jaký je jako asi rozdíl mezi tou českou a italskou výchovou a jak my se s tím asi pereme, jsem teda pochopila. Nevím, jako nějak jako výchovu, jestli máte něco jako jinýho, že byste, asi jste možná víc takový jako benevolentní k tomu, že ty děti třeba berete víc jako do těch restaurací, mi přijde jako ty malí děti, že vám to nevadí v té restauraci. Ne, jsme zvyklí. Jo. Třeba takovýhle jako věci si myslím, že jsou asi víc zvyklí jako brát ty děti jako kamkoliv. Že je to pravda, že naše dítě v Itálii jsou víc divočáky než tady v Čechách, když se viděla sama, no, jak jsou. Jak tady děti, většinou děti jsou, co vidím já, jsou v klidu. A taky hlavně si myslím, že to vnímání těch dětí, že jako my Češi, jako když jdeme někam a jsou tam děti a nemáme ty děti, ale když je máme i sami, jako třeba ty děti, tak tady, když máme dítě a břečí, to je jako a celý zkažený večer, že jo. A v té Itálii, tak tam to asi jako nějak tak jako neberou, tak berou je dítě, tak brečíš a přesně tam ten přístup přijde a co se stalo a proč brečí a můžeme vám nějak pomoct. No, tak. Ale že bychom nějak jako zatím si myslím, že toho Danteho asi nemusíme úplně tak strašně jako vychovávat, aby jsme viděli nějaký rozdíl, že to asi přijde časem. Myslím taky. A že to pravda, že taky většinu lidí jako zahraničí, co tady byli, mají furt jako zpátní napády na Češi, víš? Ale s Norou, když jsme začali být spolu, tak on jak má rád děti, tak samozřejmě pro něj nebylo problém jako jít k nějaký mamince a říct si, že má hezký dítě. A nebo ta maminka byla o kousek dál a on říkal, ježiš, ty jsi roztomilý, tohle z toho. A já říkám, děláme Vitali, no. No, tak to děláme, protože je to normální, že? A tady já říkám, ježiš, nedělej to. Hlavně na něj nemluv, nekoukej na ty děti, neříkej, že to je hezký dítě, prostě, co se vypadalo, protože říkám, tady pro nás jako jsi úchylák, jo? No, když tohle z toho uděláš. No a pak tady mám dvě otázky, které nepřišly teda do toho kola těch otázek, ale vím, že se mě na to už jako někdo ptal jako víckrát, tak jsem si říkala, by to bylo dobrý asi zmínit. No a první otázka byla, nebo jste se hodně ptali, jestli budu dělat nějaký mamasras. Mamasras jsou takový jako dýchánky maminek, který se fotkají, který se znají jenom z internetu a pak většinou nějaká youtuberka, blogerka, cokoliv, tak řekne, pojďte, sejdeme se, aby jsme se poznali osobně a děti si budou hrát, maminky si povídají, většinou je to v nějaký herničce nebo na nějakém hřišti a tak. Já jsem upřímně tohle z toho měla v plánu na podzim, myslela jsem si, že bych to udělala asi v září, protože přes léto jsou všichni na dovolených, ale bohužel to, co se teďko děje kolem nás, tak je to koronavirus, že jo? Tak to si myslím, že sice bychom se mohli sejít, ale myslím si, že moc lidí by ani nepřišlo a nemyslím si, že to je vhodný, aby jsme se teďko scházeli třeba před Vánocema, pokud to bude možný už a pokud ne, tak prostě někdy na jaro nebo na únor nebo tak, nebo až to prostě odezní, až tady budeme mít méně případů, až se toho nebudeme všichni tolik bát, až už to bude taková jako klidnější ta situace. Ale určitě budu ráda za to, když nějakou takovouhle akci budete chtít, udělám ji. Ráda s váma sejdu a pokecáme a uděláme si takový jako příjemný dopoledne s těma dětma. Pak píš to, když mám přijít taky já, nebo co ty jenom. Ty budeš pracovat. Můžu brát volno. Takhle, jo. Maminky, no, samozřejmě, no, Ital. Tak a poslední otázka, kterou jsem dostala už strašně mockrát a vždycky na ní zapomenu odpovědět. A někdo se mě ptal, jestli bych o tom udělala i video. Což si myslím, že není úplně špatný nápad, tak mi když tak dejte potom vědět, jestli byste teda chtěli vidět video o tom, kde a co nakupuju za oblečení pro Dantíka. Řeknu vám to asi takhle, většinou nakupuju v HM-ku, protože jednou, tak si myslím, že za 2-3 měsíce, mají nějakou akci 20% z celého nákupu. A to oblečení z toho HM-ka opravdu jako jsem s tím hrozně spokojená, nesepere se to, vydrží to dlouho, myslím si, že tak jako třeba půl roku klidně se do toho vejde, vyjde se do toho, když je o velikost menší i o velikost ještě potom větší než to oblečení, tak se to ještě vejde a opravdu jako je to, pokud se to jako fakt neušpiní, že bych to musela vyhodit, tak jsem to prala, já nevím, stokrát jako to oblečení a fakt jako ta kvalita drží. Pak občas něco v Tesku, FNF, něco v Pepku, to takový ty jako věci, které si berem babičce na zahradu, který vím, že jako prostě nepřežijou díl
Jak den, přesně bez toho, aby byly jako zamatlený hlínou, pískem, rajčatama, vším, tak to je takový, jako že mi nevadí, že za 60 korun tepláčky jako zničí. A jinak potom nějaké oblečení, co třeba vidíte občas, co má nějaký Adidas věci nebo nějaký značkový, tak to jsou věci, no, co dostaneme jako dárky, protože asi nemáme na to úplně takový jako budget, aby jsme kupovali Dantíkovi všechno. To spíš taky nemá cenu koupit drahé věci pro děti, když stejný to kolikrát dodáš, jako měsíc, dva měsíce, pak stejný děti rostou a to je... To jako myslím si, že třeba jako jedno, dvě hezké věci, že nějaký sweater nebo nějaký jako kalhoty, když jsme šli třeba nějakou akci, nějakou večeři, takže jsme ho jako hezky oblíknuli. No a to je pro dnešní video všechno. Myslím si, že jsme toho řekli hodně. Asi je spousta otázek, na které se možná chcete zeptat. Já to zase v budoucnu asi jako udělám, pokud budete chtít. Samozřejmě pokud budete chtít i Alessandra tam mít, tak já budu jenom ráda. A... už to nebudeme asi protahovat, protože si myslím, že tady to video už je takový jako docela dlouhý, ale co jsme řekli, co jsme měli, co vy jste chtěli, a pokud máte nějakou další otázku, tak to asi napište klidně pod video. Děkuju moc za to, že si v dnešním videu účinkoval můj speciální host. A budeme se těšit, jestli zase třeba někdy nějakým dalším videu budeš sám. Proč ne? Tak jo, mějte se moc hezky a užijte si zbytek týdne, víkendu, dovolený nebo čehokoliv, co teďko právě děláte. Ano. Tak jo, ahoj, papa.